Tak teď by mohl být nepřítel třeba černý. Ten dlouho nebyl, že jo? Toho jsem tam nikdy neviděl, za toho skoro nikdo nehraje. Není. A je tam červený, to je snad ještě horší. To známe, prohrál 9krát, vyhrál 4krát a sejme mě, že ani nebudu vědět jak. No, to už tady předvedli moc dobře. No, jedna mana, to nevěstí nic dobrýho. Aspoň dvě, takhle, no, raz, dva. Nerad zahazuju karty, když nemám na vyložení. No, už má 13, ty tam vyloží tu zbraň zlou, nebo traky. A bude po mně. No, když to říkám. Já mám dvě many. No, a už musím zázovat karty. Kopírák. No, ještě fialovou si do toho bude míchat, jo. Dobře. Mám tři many. Pak zahodíme Stoneskin, na ten v životě neušetřím. Ještě mi znič, jasně. Mně stačí jedna. No. Jedna mana. A vsadím se, že teď mi nebudou chodit. Ne, teď mi nepřijde moci vyložit dalšího draka. Ani nemusí, že jo. No, když to říkám. No. A já si vyložím štít a on mi ho zničí. Když ho vyložím teď, on mi ho zničí, tak budu ještě chvíli žít a pak cípnu. Když ho nevyložím teď, tak on do mě bude klofat, klofat, klofat a vyloží ještě někoho. Jakmile vyloží někoho, já použiju štít. A on mi ho třeba nezničí a přežiju díl, takže já ho nevyložím. Vyhodím zase Stoneskin. Takových man. Mana. Ale něco můžu dělat. Hurá. Takže lízač karet, střílení, ničení. Nebudu nic ničit, počkám se, až vyloží zbraně, jestli tak dlouho budu žít. A štít. Když vyloží jednoho draka, bude to útok 24. To ještě přežiju. Nic nevykládej. Draka už vůbec ne. Dobrý. Takhle by to šlo, když poslouchá. Teď si vemu svou kartu. On má ještě hodně karet, 46, já mám mín. Ale musím. Jsem na pokraji smrti. Zastřelím ho. Takže on by mohl klidně vyložit dva draky najednou a sejmout mě. To neudělá. Líže si karty určitě po jedný. Čtyři karty má. A to musím zkusit. Jo, líže si po jedný. Co to dělá? Jsme si nedomluvili. Tak, co mám tady? No, tady mi stejně nic nepomůže, když nemám many. Manu mi dej aspoň. No. Konečně jednou jsem jí chtěla, došla mi. No. Do mě střelí zase ty vohně a je po mně. Třeba nějaký heal. Tohle mě heal nezajedná. To je na prd. Tak musím si dát štít, to je jasný. A dál nic. Nekouzli, nekouzli, vykládej draky. No, nebo tohle, no. Štít mi přišel. Heal, nějaký heal, aspoň ten 20. Ne, to je taky zelený, ale to nechci. Už se mohu healnout už za dva. Sakra, sakra, sakra. Já nechci umřít. Já bych si rád ukradl tady ty lepky, ale co když on něco vyloží zlýho? No, musím něco zahodit. Zahodím tenhle ten štít. Nenič, nezabíjej, nevykládej. Teď mi budou chodit štíty jeden za druhým, ale proti tomuhle je to. Já se hýlnu za tři.
Nebo něco, nebo mu to zničím. Když tady každý, no, jílnu se, dobře. Nemu si další kartu. Jíl do maximále, mám 6 mán, potřebuji ještě 6. 6 bílejch. To nedám. Něco musím zahodit. Mám tady ten štít, ještě 2-3 štíty. Kradení, pandemonium, to si všechno hodí. Já asi použiju kradení. Tak, protože ještě mám ničení, takže když vyloží zbraň, tak já mu ji zničím. Dobrý, nestřílej do mě. Dobrý, je blbej. Nezničil mi, no vidíš, on je vlastně, teď to bylo chytrý, no, protože ještě už mám stejně nula a on do mě ničím neutočí. No dobře. Žiju 7 man, ježišmarja, potřebuju 12. Tak vyložím další štít. To je hrozný, nikdo tam není, já musím vykládat štíty. Nekouzli do mě. Dobrý. 8 man. Kopírák můžu vyložit, jo. Aspoň je to další lákadlo, co on může chtít zničit. Tak dobrý. Nekouzlit. Zničil mi zbraň, to dobrý. Nevyužil draka, nezničil mi ten štít. Kopíruju jeho. Jo, bude mít manu, tak to dobrý. Draka si nelízne, lízne si manu. Nekouzli, nic nedělej. Dobrý, já mám ještě jeden štít. 13 mám bílejch. Nezabíjej mě. Dobrý, hýlnu se. Ještě mi přišel jeden do zásoby. Uf. Takže teď můžu trošku myslet už. Myslet na jeho porážku a ne na svoje přežití. Co má? Manu. Jdem dál. Kuře, toho se nebojím. Dokud nezačnou hodně chcípat nepřátelé. Tak mana. Skopírujeme mana jeho červená. Mohl bych vyložit štít, to bych ho akorát lákal na to, aby ho zničil. Tenhle bych mohl taky vyložit. To bych mohl. Ten vyložím teď. Tak. No zanič si. Mě to nevadí. Mana. Tak on měl jednoho draka, jedno kuře a to je asi všechno. Tak koukám. Ne, není to všechno. Fénix. Ale já těch man furt mám nějak málo vygenerovaných. Tak, vyložím Fénixe. A jak se zbavím toho jeho? Blbě. On mi chcípnul o jeho štít a on mi ho dorazil ještě tady tím +5, -5. Zmizni. Co to tady překáží, no? Tak co má on? Fuj, tady byl. Ještě, že tohle mu nepřišlo předtím, kdyby do mě hodila, bylo by po mně. Takže já buď to hodím do kuřete, nebo to hodím do ní. A já mám málo červených man, takže to hodím do kuřete. Tak, ono chcípne, přibyl mi tady skeleton, kvůli, to mi dělá tadyhle karta. Ještě mi přibyl tady 2 štíty přibyl. No, kradení, no já mu musím zničit ten štít, jinak by mi ty skeletoni pochcípali. No, potřebuji se zbavit toho Fenixe. Ale zatím do mě může 10 kol ještě sekat. A nějak moc mi to nevadí. Tak, co má dál? Přifukovač, ten už je horší. Ten už mi bude vadit. Budu zvažovat hození pandemonia. A druhá kostěná seď a druhý heal. Přifouknu si tohle a zase má střílení. Dobře, takže sejmu mu ho. Tak už mám zase 11 štítů. No, můžeme jít dál.
Ne, to si taky ukradnu. Budou se mi tvořit skeletoní po dvou, když někdo chcípne. Kradneme, tak. Přifoukneme, skopírujeme, vyložíme. Potřebuje ale nabustit, aby měl útok a dělal poison každý kolo. No nic. Ale plošnej poison. Tak, co má on? Taky plošnej poison. To není dobré. On mi to tady všechno nakazí, všechno mi to chcípne, ale aspoň mi přibydou štíty. Zase budu mít útok 0. Ale já to na něj taky hodím. Ne, já to na něj nehodím. On si ho stejně boží za další kolo. Ale použiju tady to. To se ještě hýlí. Já mám plno skoro. Takže hýlování. No nic, tak jdem dál. 27 karet, on 32. Se budu muset nějak mírnit, ale když já nic nedělám, si další mlízám. Ne, nevadí. Přifoukneme. Kopírák, co má on. Fialový many to dělá. Takže dál. Jo, hele, on nemá ani na to, na poison. Tohle bude bolet, no. Když má maximum červených man, tak je to zlý. Tak, já budu přifukovat. A on už má na poison. Teď mi je poison všechny. No. Já asi použiju teda ten poison, no. Abych měl místo. A co má on? Kuře. Když ho vyložím teď, a já musím, ještě si vám tohle, bych něco použil jiného. To je jedno, tak ať mi ho, tak mi ho zabije poisonem, no, aspoň budu mít víc štítů. Nic, jo. Dobře. Tak ať mi klidně žijou, že já se nezlobím. Tak co má on? Mumie, no ty už jsou silnější, tak. On si vyloží jednu, já si ji nakopíruji dvakrát. Tak a co tady s tím? Nic, s tímhle nic. No, jdem ho pomalu zabít. No nemá žádný útok, ani si ho neoživil, teďka už asi mohl, ne? Mám dojem, že jo. Nebo až tohle kolo. No. Původně to byla 0-2, teď už je to 14-2. To jde. Zbraň. Tahle zbraň je zlá. Ještě, že mu přišla takhle pozdě. No, abych se stejně obrátil. Teď to použiju na něj a je tuhej. Takže já se hýlnu na max. Hodím pandemonium, sranda. Tak. 12 štítů. No a je to. Haha. Tak. Zatočíme. Mumie? Ne. Tak, znova. Ničení? Ne. A ještě jednou. Kuře? Taky ne. Tak. No ale dalo mi to docela zabrat, teda. Ještě dvě výhry. Nutný dvě výhry za sebou.